Takže čus lidi, já jsem tady 951 a se mnou je tady Bobek. A já vás vítám z Cube Survival. Tohle si nevšimněte, já hraju na jsem teď. Nefashus, nebo já nevím, jak se to čte. No a tady máme už takhle věci, tak si je vezmem a jdeme potěžit tady. Strom. Ještě poslední, no, tak z toho to zrovna nevypadlo. No, jídlo tady každopádně máme, na co hraju. Na easy, dobrý. No, ještě se potěžím dýně. A jen co vůbec jsou dýně v Minecraftu? Co to jde dělat? Vlastně, jak jsem to nezapomněl. Jo, koláč. Co na to musím všechno potřeba? Tak. Tak. Papa Americano to. Musím říct, že je tady hodně hlíny. Je uhlí, jo. Já. To bylo rychlý. Dělám se rovnou. Kamenný meč a kamenný krompáč. A přijde mě divný, jako že tady neudělali žádný ty pravidla, na co mám hrát a takový. No. Ještě si udělám. Akorát to vyšlo. Mám zase svůj skin pandi. Jo, musíte si koupit něco od Horsta. Tak tohle bylo rychlý. Jsou jatorčky. Čo prdele. Če, to slyším. Tak, teď si udělám torčky. Připravím si meč. Do prčice klučím břichu a nechutný. Tak dostačit zatím. Jak se jmenuje, tyjo? Jako Sergej Sokorev. Přesně. Sergej. Hej, Sergej, nech mě. Světlit takhle. Tak. Čistka je. Ale bylo to do vzduchu. Jo. To bylo co? Nespaven. Ne, já jsem na to kašlu. Ne! Hele, ono mě to zůstalo dobrý.
O, tam ty čestky to zničilo. Ne, všechno. Aha. Tak to byla past, jo. Už se otočím. A rovnou go? Co děláš, prdel? Ne. Zlatý jablko. Golden apple. No tak. Ještě to je kolo. Ne. A taky. Hele. Co já všechno najdu? Já se to tady všechno potěžím a kašlu na věci. Na tohle by se hodil docela trikapitátor, musím říct. Jo, já taky napařu puky. Jo, celý den svěží a čistě voní. Tak, udělám si rovnou krumpáč a lopatu. Hele, melon. Dobře, tak ten si vezmu. Jsou ceny. By se ani Fuchs nekoupil. Mám hlad. No, já jsem chtěl motičku. To je jedno, z čeho bude. Já se vždycky, když se dělám motičku, tak je ze dřeva. Protože dělat si ji z kamene nebo z něčeho jiného, tak to fakt se nevyplatí, musím říct. Škoda, že nejde dělat lapisovou motičku. Škoda, že nejde dělat třeba emeraldový krumpáč. Co to je? Nádhera. Tak jo. Dobrý. Ten kyblík to těží nějak moc rychle. To mám plný invent. Nevím, k čemu mě bude music disk. Chci vědět, jak se to dá dohrát. Jo, dám vytěžit to zlato. Ten lapis, samozřejmě. Jako je to hodně malá kostka, musím říct takhle. Jak zazdím.
si diamanty. Ale bedro. Tady utěžíme. Právě nevím, co vůbec dělám. Něco určitě. Počkat. Je tohleto náhodou bedrock? Není, to fakt sklo. Je to sklo jako sklo. To bylo to, jak natáčel House to mraveniště. To bylo, že tam měl bedrock. Já se celou jsem díval, ten díl zrovna jsem viděl. Dopr. Já už myslel, že padám, kurdeš. No teď si myslím, že chvíli chodit dolů nebudem. Srovnou nejlepším. To asi ne, no. A uděláme si rovnou pec. Počkat, já se kouknu na stránky jejich. A bychom taky mohli, co dohrajeme tuhletu ukázku téhletý mapy, tak se pak More Cubes Survival Map bychom mohli zkusit. A ještě jsem tam měl, počkej, zde, tady. Ne, dolů. Projekt. A na druhé stránce, když si dáte druhou stránku, na Minecraft Planet dáte si Projects Most Popular Underground. jedničku. To je vlastně o tom, že vám už nezbývá nic jiného, protože celý svět je polávovaný, tak musíte vlastně zalízt do podzemí a tam být jako nějaký, já nevím, kdo dělník. Ne, prostě mi tam dostanete knížku s takovýma úkolama, co máte dělat a to musíte splnit. No, takhle bych to popsal. Ty malouny bych se mohl najíst. Třeba dostanete knížku a řeknu to, co všechno máte. No, co máte postavit, třeba 1000 golás tam bylo. Tady udělám díru, to bylo taky. No, nevím, proč se tam, jak jsem tam udělal. No, tohle by byl konec tohle videa, uvidíme se příštího videa, takže zatím čus, čau.